se domluvíš s kámošema, že půjdeš na, někam na akci. A nechce se ti tam. Ale pak nakonec to je to úplně nejlepší akce, kterou si zažil třeba za život, nebo na kterou hodně dlouho vzpomínáš. Taky super, no. Tyhle mobky mě štvou, protože mě tady otravujou. Oh shit. Tohle nevím, já třeba nevím, jak se bránit tady s tím výpadům. Já nevím, jak se bránit výpadům, úplně jakože máš mlátit do týhle stí a je úplně jedno, jestli odskočíš nebo neodskočíš, prostě to, tě to úplně brutálně sejme. OK, hele, tohle je ještě dobrý. Tady víš, že nemáš chodit do té žlutý tekutiny. Ale, jako, a teď máš jako skákat a něco dělat. Tady jsi ten mobák na tři rány. OK. Třeba tohle. Vidíte to? Špatný. No je to velký špatný. To je hodně velký špatný. Já jsem prostě udělal skok a přesto mě to zabilo. Jo, to je prostě... Jsou určitý bossové, tohle je jeden z nich, nebo bossové. Jsou určitý prostě situace, kdy vám ani ten odskok, ani ten, jak kdyby to odskočení prostě nemá šanci pomoct. Nemá šanci prostě. A je to logický, jako jo, ale jsou tady je tady spousta nelogických her. Teda her, nelogické situací. Jako třeba... A co mě taky štve, že na tu nelogickou situaci přijdu během půl hodiny hraní téhle hry, jo. Jakože třeba stojíš takhle za tady s tím kamenem. Ten týpek stojí z druhé strany za tím kamenem a sekne tě přes ten kámen. Což je jako... brutální, to musí mít sekirku, to je jak... jako z nějaký super hmoty, která prosekne i kámen, to. No. Nebo tohle, hele. Utíkám, on zamíří na jedno místo. S nějakou, já nevím, sekírkou nebo něco, co má, nevím, třeba 30 kilo. A on změní směr během toho letu, jo. Během toho. Fázovací technologie, no. Nanotechnologie pro kousne normálně i kámen. Ne, tahle hra je čistě o tom, aby jako nasírala lidi. O ničem jiným není. Je to tak hardcore, že prostě to zkouší trpělivost těch lidí, kteří to hrajou, no. O ničem jiným to není, no. Já toho bosse chci dostat pryč od té... Na jednu stranu je to dobře, no. Zkouší to vlastně možnosti. Ale na druhou stranu je to někdy až moc, prostě. Že mi přijde, že třeba tady tohodle bose dávám jako na náhodu. Jsem ho dal jednou jako náhodně. Třeba teďka, viděli jste to? Odskočil jsem, ale stejně jsem dostal ránu. Jak je možné? Jo? Textury prolínající se prostě skrz sebe, jo? Nebo teďka tohle. What the fuck? Jo, mlátím do těch vajíček, ale nemlátím do těch vajíček. Vlastně teď se to jako zabugovalo, že vlastně do těch vajíček nemlátím. Že už ty vajíčka v podstatě tam nejsou. Ale on se nepropadne, takže já tady se budu mlátit teďka s těma mobkama. No to je prostě boží, no. Jo, teď už je slyšet. Ale, dobrý. Je slyšet, že se teďka musím promlátit skrz ty vajíčka. Že on už se nepropadne, normálně jsem to zabugoval. Teď mě sejmul normálně tříslama. Normálně sejmul, ona ta hra vůbec jako nepočítala s tím, že mě sejmuje tříslama, ale prostě je to tak udělaný, že třísla prostě vládnou světlu.
To ústí, no. No. A já jsem si vůl vylepšil špatnou zbraň a můžu to začít hrát od znova. No a teď jsem třeba se záhadně vyhnul, jo. Všimněte si, že ty vajíčka nikdy už nesejmu, budu muset... Nevím, jestli teda se mi to podaří vám to ukázat, ale... Ty brďo, to bylo těsný. Dobrý. Teď třeba už ty vajíčka nerosekám. Mám jistotu, že ty vajíčka nerosekám. On se totiž zabugoval. Zabugovaný teďka v tuhle chvíli. A já ho musím prostě sejmout. Jasný. Břichem mě sejme. Co pši? Neříkal jsi, že chceš mít klid? Nic. Oh, wow, oh, wow, oh, wow. Oh. Skákej, animace, zase animace. Máte 2 vteřiny animace. A během té animace nemůžete uskakovat, jo? Hele, teď. Mašnete 3x křížek, nebo 3x R1, raz, dva, tři. A on udělá za sebou 3 animace. On udělá 3 animace za sebou. A během té animace nemůžete udělat nic, nemůžete prostě... Znamená, že je to naprosto precizní hra, jo, jakože... Top. Jo, je to... To tak, že... Opravdu 3x zmášnete tlačítko a 3x to udělá. To znamená, že vy si musíte dávat bacha u téhle z té hry, abyste nemačkali moc často. Abyste nespamovali, no. Přesně, musíte si prostě být úplně naprosto vychillovaný a to vás ta hra nenechá. Bejt vychillovaný. Jo, tady máš vlastně takhle za rohem. Běžně tady bývá vždycky takovej zombík. Ne za tímhle rohem, ale za jinýma rohama. A když jste tam poprvé, tak tam takhle vejdete. A ten zombík takhle se ani ta kamera vás vlastně neupozorní na to, že tam ten zombík je. A prostě vás jenom sekne a rozsekne. No. Dokonce i obyčejný potkan vás může ukousat. Jo, tady prostě každá mobka je brutálně silná, když nevíte, co proti ním dělat. Když nevíte, jak vlastně poprvé a hra je stavená něco jako Dead Cells. Jestli jste hráli hru Dead Cells, tak mi to připomíná strašně Dead Cells, protože ta hra vás vlastně připravuje na to, že umřete. A že po té smrti potom můžete, jako jdeme tomu, že ta hra je prostě připravená na to, že budete umírat. A vy se na to musíte taky, jak kdyby ty hry teďka směřujou tam, že se vlastně lidi trápějí, nebo ani ne trápí, ale musí se naučit netrápit se tady s těma věcma, jakože umrtím. Naučit se, jak kdyby smířit se s tím, že toho bose nedáte najednou. Že to nebude tak jednoduchý. Že něco jako PUBG, jo? PUBG taky. Máte strašnou radost, když to uděláte. Protože víte, že se vám to povede prostě párkrát. Se vám nepovede ve 100% případů. Ani ty nejlepší hráči prostě to neudělají na 100% případů. Takže ta hra vás jako brutálně trestá, ale zároveň, když to vezmete opačně, tak vás brutálně odměňuje. Za to, že se vám to jako povede. Jasně. A ten týpek se posunul jako... Tohle je brutální taky. Další věc. Bose. Nemá smysl si lokovat vůbec. Nemá smysl si lokovat bose. Protože jakmile si loknete bose, tak mlátíte do dřeva a ne do tý... Vy si nelokujete ty jeho slabý místa, vy si lokujete jeho tělo, který není slabý místo. Tady ten boss má slabý místo tady v těch vajíčkách. To znamená, že vy ho musíte mlátit do těch vajíček, ale jakmile si ho loknete, tak ho do těch vajíček mlátit nebudete, protože ta hra s tím nepočítá, že na to přijdete, kde jsou ty slabý místa. Ne, ale tak... Ne, nejde mi o to, že ukazovat slabý místa, ale sorry, já už teďka po pátý vím, kde to slabý místo je, takže jsem si to odhalil.
Takže vím, kam mám mlátit, ale ta hra mě to nedovolí. Takže si, když si toho bose loknu, tak je to kontraproduktivní. Ta hra vlastně už s tím nepočítá, že... Ta hra nepočítá s tím, že se vlastně někdo dostane vůbec dál, jako. Víš, jako. Všimně si toho, jo. Já už vím, kam mám mlátit. Koukej, hele, teď jsem mu rozmlátil vajíčka. A docela brzo. Minule to bylo zabugovaný. Teďka se propadneme. Ne, ta hra má spoustu, jako kdyby vynechaných míst, který by zasloužil ještě hrozně moc lásky, ale už se tomu nikdo nevěnuje, což je velká škoda, no. Ne, to ne. Tak samozřejmě, že ne, jako že by se někdo spiknul proti mně. Spíš jenom ta hra prostě by potřebovala hodně, hodně lásky ještě. Že se to sice, víš, to je takový, jakože... Hrálo to spoustu lidí, bylo to strašně oblíbený. A lidi prostě, nebo ty vývojáři mi přijde, že díky tomu, že to bylo oblíbený, tak zavřeli oči a už jako hele, je to oblíbený, tak už na tom nemusíme pracovat. Prostě, že brutál. Takový přístup, víš, takový jakože. Já nevím. Tu hru mám třeba týden i s cestou, takže nemůžu nic moc říkat, ale... Co to bylo toto? Jsem se napil. Pátá smrt. No jo. Já se asi na to vyprnu, na toho bose. A půjdu si mlátit tady z ty obyčejný mobky, abych si nafarmil nějaký věci, protože bez toho to asi nepůjde. Na toho bose prostě nedám. Bez toho, aniž bych měl silnější údery, silnější prostě všechno. Minule jsem ho dal asi na náhodu. Minule jsem ho dal, když byl zabugovaný. Minule jsem ho glitchnul, no. Což mě mrzí, že to nejde jako... Že jsem ho nedokázal dát bez toho, aniž bych ho glitchnul. Tohle taky, hele, dostává... Prostě umři, ne? Dopřej si tu... To pohodlí tady v tom pekle umřít, tě. Jež. Prostě umři. Tak já jsem zvědavej, když jsem se ho zkamarádil a nezabil jsem ho. Jestli bude dál kamarád nebo bude po mně střílet. Jo, zkamarádil jsem se. Střílí po mně nebo po nich? Jo, on střílí po nich, to je dobrý. Ještě někdo? Firebomby. Tady si to přeskočíme. Uzbíráme nějaký záležitosti. Tada. Bonechard, hahaha. To jsme potřebovali. Tak si, to je přesně to, co potřebujeme. Potřebujeme si vylepšit funkcionalitu toho. Hele. Dobrý den. Tak pojď. No. To je jedno. Budeme mlátit mobky, budeme sbírat itemy, aby jsme nějakým způsobem... Ale tady. Ej, to se nám nepovedlo. To mám totiž ne na páčce, ale přenastavený na to, abych... Aha. A už chápu, proč je to primárně na páčce na jiném tlačítku, protože tahle hra... S tím trošku taky nepočítá. Ne, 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 takhle máš skočit, vidíš? To je skok. To si říká, skok chlapáku, já tě naučím skákat, pojď. Ne, tak ne.
Já se musím rozběhnout a skočit. A když to mám na jedný, na jednom tlačítku, tak to prostě nedáš. No, ok. Tak to prostě nedáváš, týku. To místa, který prostě nedáš. To nemůžu já, za to může ten engine té hry prostě nepočítá s tím, že se dvakrát za sebou zmáčknou dvě, to samý tlačítko. Prostě se s tím nepočítá. Jo, přenastavil jsem si ovládání, no. Ale nečekal jsem, že ta hra s tím nebude počítat, že dvakrát za sebou prostě zmáčneš to samý tlačítko. Nepočítal jsem s tím. Takže to budu muset přenastavit zase zpátky. Ach jo, tolik lásky, ztracený lásky. Jump controls, tady jsem si nastavil L3. To je taková škoda, normálně zahozená hra. Jako ona, ta hra je hratelná, neříkám, že ne, ale... Spousta věcí, které tě prostě naštvou jenom kvůli tomu, že to není dodělaný, no. Tam je prostě mezera. Co to je? Cože? To si děláš srandu, jako co mě zabilo? No, nevadí. Bone shardy. To je přesně o tom, o čem mluvím. Seš tady poprvý a ta hra tě zabije, aby tě naučila, že příště máš čekat, že o tam tady někdo skočí. Ale co by byl ještě vyšší level, kdyby se ty mobky spawnovaly náhodně. Kdyby se ty mobky spawnovaly náhodně, ne že by byly pořád na stejném místě, takže když tam přijdeš znova. No, na PlayStationu to nefunguje tak, jak bych si představoval. A mě vadí mačkat ty páčky. Jakože vadí, protože ty někdy je zmáčkneš a někdy je nezmáčkneš. A taky záleží, v jakém stavu máš ten ovladač. Když ten ovladač máš v dobrém stavu, tak to jde. Ale... Nebo když chceš jako dopředu a máš to zmáčknout, tak to není pohyb, jak kdyby... Úplně přirozený, mi přijde přirozenější to dvakrát zmáčknout. Vím, že všimni si, že jsem to dvakrát zmáčknul. Vidíš to? A ta animace. Raz, dva, raz, dva. Takovýhle zpomalení je to s těma animacema. Raz, dva, raz, počkej, raz, dva. Jo, se s ránama se to nepočítá, ale se skokama jo. Raz, dva. Hustý, ne? Raz, dva. Jo, se skokem dopředu se to nepočítá, ale se skokem dozadu už se to počítá. Raz, dva. Ne. Aha, ok. Raz, dva. Ok. Zkouším, jakým způsobem tady fungují animace. Protože ty animace jsou hodně klíčový v tomhle tom. Estus Shard? Ty potřebuješ Estus Shard? Nebo jakým způsobem si tady zlepšíš flašku, jak jsi říkal? Ten nemám. U bonfireu, jo. Aha. OK. Se napijeme, ne? V pohodě. Tak. Jakože tím bone shardem?